Hele, ty jsi otapil? Jo, já jsem si od té koupil Fabii, ty čuráků, vole. Chápeš to? Fabii, vole. A víš, co se stalo? Nejede, ty kliple. Nejede. Furt mě to někde nechává, ty zmrde. Já ti dám, že to má, vole, 60 km, vole, je to hovno, ty píčo.